Dobrý den, vítá vás průvodce aplikací Smart Life a aplikací Tuya pro horkovzdušný konvektor KP01 Wi-Fi. Na úvod vysvětlím, jaký je rozdíl mezi aplikacemi SmartLife a Tuya. Prakticky žádný. Obě aplikace jsou zastřešeny jednou firmou a rozhraní těchto aplikací je totožné. Takže pro vás jako pro uživatele zde není velký rozdíl. V mimoazijských zemích je ale více používána aplikace SmartLife, takže si v tomto videu ukážeme právě tuto aplikaci. Pokud si však založíte účet v aplikaci Smart Life, můžete pod stejnými přihlašovacími údaji vstupovat i do aplikace Tuya. To vše si dnes ukážeme a vše, co si dnes ukážeme v této aplikaci Smart Life, můžete stejným způsobem provádět i v aplikaci Tuya. Toliko k aplikacím a můžeme se posunout dále. Nejdříve si na Google Play nebo App Store stáhněte aplikaci Smart Life. Aplikaci nainstalujte a otevřete. Pokud aplikaci již používáte, tak si pouze aplikaci otevřete pod vaším uživatelským jménem a nemusíte se vytvářet nový účet. Pokud ještě účet nemáte, tak klikněte na aplikaci Smart Life a následně klikněte na možnost registrovat. Zde odsouhlaste zásady ochrany osobních údajů. Vyberte si region, ten je zde přednastavený jako Česká republika, a vložte váš existující e-mail. Následně potvrďte, na e-mail vám přijde ověřovací kód, který vložíte zpět na této stránce a načtete tento ověřovací kód. Tím dojde k tomu, že budete mít vytvořený uživatelský účet pod aplikací SmartLife. Pokud by vám. Ověřovací kód nepřicházel. Podívejte se i do spamu nebo do nevyžádané pošty. Občas e-maily s těmito kódy spadnou do těchto složek. Takže my se vrátíme na úvodní stránku a klikneme na možnost přihlásit se s existujícím účtem. Tak. Zde si zadáme e-mail, Je to e-mail, který jsme zadávali při registraci. A vložíme heslo. Symbolem oka na pravé straně se můžeme ještě přesvědčit, že vkládáme správné heslo. A teď klikneme na tlačítko Registrovat se, které v tomto případě znamená Přihlásit. Tak, v tuto chvíli jsme v rozhraní aplikace. A nyní si ukážeme to nejpodstatnější, a to, jak spárovat konvektor KP01 Wi-Fi s aplikací. Nejprve si zapojte konvektor do zásuvky a následně zapněte tlačítko na boku konvektoru do polohy 1, do polohy zapnuto. Při párování nemusí být konvektor zapnutý. Stačí, když je v zásuvce a je zapnutý vypínač na jeho boku. Nic víc není potřeba. Ve chvíli, kdy takto uvedete dochodu, začne konvektor automaticky vyhledávat síť. Následně máte dvě možnosti, jak konvektor spárovat. Obě dvě si tu teď ukážeme. První možnost je přes funkci Autoscan. Zapněte konvektor a ujistěte se, že na displeji bliká symbol Wi-Fi sítě. Pokud bliká, je vše v pořádku a můžeme přijít k dalšímu kroku. Pokud po jeho zapnutí konvektoru nebliká symbol Wi-Fi sítě, je potřeba zmáčknout a držet tlačítko mod neboli tlačítko režimu. Jsou to ty dva svislé proužky vedle sebe. Tlačítko podržte po dobu cca 3 vteřin a počkejte, až začne blikat ikona Wi-Fi sítě. Je potřeba, aby ikona Wi-Fi sítě blikala rychle. Pokud se tak neděje, ikona Wi-Fi sítě bliká pomalu, Zkiskněte stejné tlačítko znovu a chvíli počkejte. Tam dochází jenom k iniciaci sítě, to znamená, je potřeba znovu tomu konvektoru říci, co má dělat. Pokud tedy ikona bliká rychle, můžeme přejít k párování. Takže skiskněte buď přidat zařízení uprostřed obrazovky, anebo klikněte v pravém horním rohu na plus a zde klikněte v pravém horním rohu na autoscan. Tak a nyní vidíte, že už probíhá vyhledávání konvektoru a my teď počkáme, až bude konvektor vyhledán. Tak a nyní vidíme, že došlo k nalezení konvektoru, takže v tuto chvíli můžeme skisknout tlačítko další a kliknout na dokončeno. Tak, teďka vidíte, že nás to automaticky přeplo už do ovládání, ale my se podíváme ještě zpět. Tady vidíme konvektor, vidíme tady solid konvektor a nějaké označení. Druhou možností, jak si můžete přidat zřízení, je zase buď zmáčknete přidat zřízení nebo plus v pravém horním rohu a vyhledáte v levém sloupci si najdete Small Home Appliances a hned úplně jako první to máte v možnosti Two Seasons Možnost topení. Takže klikněte na možnost topení. Tak, zde se přesvědčíme, že pracujeme opravdu s Wi-Fi sítí, která má 2,4 GHz, a přesvědčíme se, že přihlašovací údaje vaší sítě jsou v pořádku, takže zde je všechno v pořádku. V tom případě můžeme kliknout na další. Tak, a teď. Po nás aplikace chce ještě ujištění, že opravdu nabliká ikona Wi-Fi sítě na konvektoru, to znamená, zde potvrdíme Five a dáme další. V tu chvíli dojde k vyhledávání konvektoru. Takže spustíme, klikneme na tlačítko Next. A nyní dochází k vyhledávání konvektoru. Tak, nyní vidíme, že vše proběhlo úspěšně, takže klikneme na tlačítko Dokončeno. Tak, nyní vidíme, že nás to rovnou zase šouplo do rozhraní pro ovládání, takže se vrátíme zpět. A zde vidíme, že Solite KP01 Wi-Fi byl úspěšně přidán. Tak a nyní, když máme Solid KP01 Wi-Fi, konvektor nainstalovaný, máme ho spárovaný s touto aplikací, tak se podíváme, co s ním můžeme dělat. V tomto jednoduchém přehledu jsme schopni konvektor zapínat a vypínat. Když klikneme na Solid KP01 Wi-Fi, tak vidíme, že si můžeme nastavit teplotu, já zde nastavím teďka teplotu 28 stupňů. Vidíte, že pod tím u symbolu teploměru je teplota 22 stupňů Celsia, což je teplota, která je v místě, v místnosti, kde je konvektor umístěn, abyste vy sami měli informaci o tom, jaká je aktuální teplota. V levém horním rohu je tlačítko Power, kterým konvektor zapínáte, vypínáte. Jakmile vám stmavne obrazovka, znamená to, že nejsem schopen dělat jakékoliv úpravy, Teď můžu klikat, jak chci, a teplotu nejsem schopen změnit, právě protože konvektor je vypnutý. Takže ho opět zapneme. Další možností vedle tlačítka Power je tlačítko režimu, na které když klikneme, je to tlačítko, které je teď označeno Low, ale ukážeme si proč. Low a high. A to zde reprezentuje dva režimy. Low jako nízký, high jako vysoký režim. Vysoký režim znamená příkon 2 kW, low jako nízký režim znamená příkon 1 kW. Znamená to, že si nastavíte, jak intenzivně chcete místnost vytápět. Takže pokud si dáme high, zůstane nám informace high, neboli vysoká a intenzita vytápění v náhledu. Další je tlačítko off, to je tlačítko zámku, kdy si můžete zamknout konvektor a když bude někdo v místnosti, předpokládám asi nejspíše třeba malé děti, tak když budou mačkat na display, tak se nic nestane, konvektor zůstane v režimu, ve kterém je. Pokud teda samozřejmě ho ne, někdo v místnosti neodevře, stejným tlačítkem, které je na displeji konvektoru. Takže teď si to opět podemkneme. Další je časováč. Zde si můžete nastavit, za jak dlouho chcete, aby se vám konvektor vypnul poté, co ho zapnete. Takže můžete si to nastavit 1 hodinu až 24 hodin. Pokud si nastavíme jednu hodinu a potvrdíme, tak nám začne odpočet jedné hodiny do vypnutí konvektoru. Další nastavení je weekly timer, neboli týdenní časováč. Zde vidíte, že už jsou přednastaveny určité časy, ale my si ukážeme, jak si čas nastavit sami. Takže klikněme dole na Add Shadow, a zde si nastavíme, že třeba v neděli v 8 hodin se vám zapne, neboli on, a potvrdíme Confirm. Nastavíme si teplotu na. 25 stupňů, dáme opět Confirm a mod necháme High, neboli 2 kW. Takže schrňme si to. V 8 hodin v neděli dojde k zapnutí na 25 stupňů Celsia při režimu vytápění High, neboli 2 kW. Tak a aby to mělo hlavu a patu, tak nejdříve si tento režim uložíme. Tak vidíme, že je aktivní a přidáme si ještě jeden režim. Kdy opět dole klikneme na Přidat rozvrh a klikneme si na 8 hodin v pondělí ráno, vypnout, potvrdit a uložit. A vidíme, že když to vezmu od spodu, v neděli v 8 hodin se zapne, časová, zapne konvektor na 25 stupňů Celsia. V režimu High, což je režim 2kW příkonu, a vypne se následující den v pondělí v 8 ráno. Pokud chceme toto časování to, nebo tento rozvrh vypnout, tak klikneme na tlačítka vpravo a daný rozvrh se nám zruší. Když podržíte na, na nastaveném rozvrhu tak se vám objeví možno, možnost smazat rozvrh, takže zmáčkněme OK. To samé uděláme s dalším rozvrhem. Zmáčkneme OK a už nám tu zbyly jenom naše dva právě vytvořené rozvrhy. Dáme tlačítko zpět. Zde vidíme, že v pravém dolním rohu nám běží odpočet na vypnutí konvektoru. V pravém horním rohu, Symbolem tušky si můžete konvektor například přejmenovat. Zde vidíme, že máme Solid KPNLade na Wi-Fi. Když na to klikneme a klikneme na name, tak si můžeme jakkoliv tento konvektor přejmenovat. Například takto. Zde vidíte, že zařízení umí spolupracovat i například s Google Asistentem nebo s rozhraním Alexa. V případě, že chcete zařízení odebrat, je možné kliknout dole na červeně odebrat zařízení a nebo zařízení můžeme odebrat tím, že na něj klikneme, podržíme tak a dole je možnost odebrat zařízení se symbolem popelnice, kde můžeme následně tuto akci dokončit. Tak, nyní je konvektor nainstalován, vše by mělo fungovat v pořádku. V případě jakýchkoliv dotazů se na nás obraťte na e-mail aplikace zavináč a my se pokusíme vám pomoci. Ještě pár rad nakonec. V případě, že párujete. Konvektor s aplikací, mějte mobilní telefon co nejblíže zařízení. Ještě se může stát ta věc, že když budete konvektor párovat s aplikací v místě, kde je více dostupných wi sítí s kvalitním signálem, tak může celý proces párování trvat delší dobu, nebo je potřeba proces párování několikrát opakovat. Snažte se, aby konvektor i mobil, mobilní zařízení bylo ve chvíli, kdy budete zařízení párovat, tak aby bylo co nejblíže, routru routeru vaší Wi-Fi pokud je to samozřejmě možné. V případě, že se vám třeba delší dobu nedaří konvektor spárovat, tak po každém neúspěšném párování podržte tlačítko mod, tlačítko režimu, je to, je to to tlačítko, kdy přepínáte um, z příkonu 1 kW na příkon na 2 kW a opačně, jsou to takové ty dvě svislé čárky vedle sebe, tak podržte toto tlačítko alespoň na 3 vteřiny a ono by pak mělo dojít k restartování celého Wi-Fi zařízení. Někdy, někdy je to proces, který trvá až několik minut, ale tím se nenechte odradit. Takže přeji vám, ať vám zařízení slouží a v případě dotazů se na nás obraťte.